Ahoj, já vás všechny zdravím, i tady s mým dvouletým synem Vašíčkem. A musím říct, že jsem moc ráda, že mám možnost zasednout v porotě projektu Superobčan.cz. A vlastně, že mi dal někdo šanci vybrat pár z vás, kteří budou mít do budoucna možnost to tady tak trošku změnit. Protože já si myslím, že ty stávající politiky máme všichni už tak trošku pokrk. Tak těším se na vás. Ahoj.